já se tak skutečně jmenuju. Moje opravdové jméno. Tak, teďka je to rok, co vystupuju. Je to prostě rok, co jsem se probudil. Identifikoval jsem se jako stand-up komik a začal vystupovat. A musím vám říct jednu věc, upřímně. Docela jste mě zklamali, jo. Vůbec jste ve mně nepoznali ten talent, který samozřejmě jako mám, jo. Prostě včera jsem byl v noci ve 3 ráno v klubu. Parta ožralých borců ho poznala během 10 minut. A vy jste na to měli rok. A nic, jo. Ale jako, já jsem přišel na to, jo. Já jsem si prostě všiml toho, že lidi se mým vtipům smějí výrazně méně, než vtipům mých kolegů. A jako každý rozumný člověk jsem šel do sebe, abych to nějak jako rozklíčoval. A jako každý Čech příčinu svého neúspěchu našel jinde. Podle mě, vy se mým vtipům smějete výrazně méně protože tady nejsou židličky uspořádané podle feng shui, jo. Já jsem to Liborovi, jasně, vešlo by se sem zhruba polovina lidí, jo, ale já jsem to Liborovi říkal, že je to prostě jako nutný a že to fakt na tom jako trvám. A on mě dneska do očí řekl, že jestli s tou kokotinou ještě jednou přijdu, že mě stáhne čas ze 7 minut na 3 a to vám samozřejmě nemůžu udělat. Takže ještě jako docela teďka už mě lidi poznávají tady a ptají se mě, Petře, kde bereš tu motivaci, jo, vystupovat? A já říkám, kámo, od srdíčka. Já ti můžu říct jenom jedno, jo. Pamatujete si ještě letní olympiádu ve Francii? A já si myslím, že každý sportovec, který tam sportoval, tak prostě chtěl vyhrát, aby si jeho jméno a zemi, za kterou sportuje, zapamatovalo co nejvíc lidí. Jo. Takže Francie, olympiáda, disciplína breakdance. Víte někdo, kdo to vyhrál a z jaké byl země? A víte někdo, kdo skončil poslední? A z jaké byl země? A není super, že lidi jako ona motivují lidi jako jsou já, aby vystupovali? Já myslím, že jo. A teda teďka půjdeme k dnešnímu tématu mýho stand-upu a je to sex. Chápu, je to kontroverzní, když o tomhle tématu bude mluvit atraktivní 40-tník jako jsou já, ale to se prostě nedá nic dělat. A já bych vám řekl jednu historku, kterou jsem přednedávnem slyšel, furt trošku doufám, že se nestala. Jedna kolegyně říká druhé kolegyni v práci, můj manžel přišel s tím, že když z rodinných peněz platíme 500 korun za hormonální antikoncepci a máme sex jenom 6krát měsíčně, že se mu to nedá dostatečně dobře vynaložená částka. Že on by si představoval tak 12krát. Já jsem se zamyslel a co mu na to asi jako řekla. Řekla, wow, já jsem úplně blbá, že mě to taky nenapadlo. Víš co, já při tom sexu budu myslet na rodinný rozpočet a určitě si to víc užiju. A teď jako ten borec, jako, já jsem se jako zamyslel, a jestli chtěl jako šetřit, jo. Jestli on prostě nechtěl jenom trochu víc píchat, jo. Ale ne, jasně, chlapi, kdo nemá radost, když to doma občas cinkne, že? Já se za to nestydím, já jo, ale za co se už stydím, tak to jsou moje erotické fantazie. Já jsem prostě viděl nějaký video, který jsem vidět neměl a na následky toho, pak jsem byl doma strašně ochotný a furt jsem přítelkyni pomáhal jako s prádlem, jo. Nosili jsem ho jako k pračce a díval se, jak ho to prádlo dává do pračky a prostě jsem myslel, že si to musím jako odchodit, jo. Že je prostě jenom otázka, než se to stane a moje fantazie se jako naplní, jo. Vůbec, jo. Prostě až terapeut po půl roce práce mě konečně vysvětlil, že nikdy žádné ženě se hlava v pračce zaseknout nemůže. A i kdyby se to stalo, tak v ten okamžik určitě nebude nadržená, jo. Takže jsem mi jako 2 roky pomáhal úplně zbytečně, jo. To jsem mohl jako sjíždět reelsy, ten čas, co jsem nebyl na mobilu, to už mě nikdo nevrátí. A takže, kluci, možná i holky,
Varování pro vás, jo. Vašemu nevlastnímu sourozenci se nikdy hlava v pračce nezasekne, jo. Je to smutná pravda, jo. Ale je to tak, jo. Porno je lež. A když už jsem konečně myslel, že to mám za sebou, jo, tak se pokazila pračka, jo. A musel jsem volat opraváře a pohlas byl moc příjemný a řekl, že si tam teda u té pračky klekne a uvidí, jak nějakou může pomoct. A já jsem prostě 100% hetero, jo, ale najednou jsem se cítil trošku jako míň, jo. Ale ne, to je bez debat, já jsem 100% hetero, tady na mě chodí spousta známých, ti vám to potvrdí. Teďka to máte křičet. 100%, potvrzuju. No, slyšíte to? Tam teda vzadu vidím Miloše, ten jediný vám to z těch známých nemůže potvrdit. Ale jinak všichni ostatní jo, takže pokud jste v matice minimálně dobří tak jako já, tak vám musí být 100%. Musí. Ale ne, já jsem za tu zkušenostnou pračku vděčný. Já jsem si na základě toho uvědomil, jak my 100% heterosexuálové jsme prostě jako křehcí. Jak ten život nám dělá spoustu výzev, jo? Že to prostě, my to máme jako daleko těžší. Jo? A ještě jsem měl teda jednu věc o sexu. Máte to taky, že si prostě řeknete, já kdybych byl ministr, já bych to vyřešil hned, co jim tak dlouho trvá. Tak přesně pro vás mám tady takový jako úkol. Jo? Představte si, že jste ministr školství, máte 500 miliardy a máte tyto dva problémy. Za prvé, 2/3 16letých chlapců není schopno bez aplikace na slepé mapě ženského genitálu najít klitoris. To je ale fakt velký problém. Jo? A druhý problém, tu miliardu dáte na nepedagogické pracovníky ve školství. Jo? Já jsem se nad tím zamyslel, jako kdyby byl ten ministr a šlo vyloženě o budoucnost mé země. Jo? Já vám napovím, jak budu hlasovat já. Já mám prostě 2 dcery a nikdy mi žádná teta, babička nepřinesla ze školní jídelny nic. Jo? Můžeme teda hlasovat, kdo by to dal na ty nebohé chlapce, na to vzdělávání těch nebohých chlapců? Ne, nikdo. Všichni to chcete nad těm kuchařkám. Dobře, až budete mít děti a budou to dcery, pak vám to bude líto. Tak jo, já se s váma rozloučím, mějte se. Čau.